Pavel Fischer, máme důvod vstupovat do eurozóny, chceme být v jádru Evropské unie? Já odmítám některé z argumentů, které tady teď padly. Já s eurem nemám mentální problém. Naopak si myslím, že pokud euro zachytíme jako politický projekt, a ne především ekonomický, ale politický projekt, tak může skutečně za 5-10 let, já nejsem věštec ani prognostik, se může stát, že v evropském prostoru bude taková situace politická, že bude ve životním zájmu České republiky, abychom v eurozóně byli. A abychom na to byli připraveni i z hlediska veřejné debaty a především z hlediska veřejných financí. A tady máme takové domácí úkoly, že není přeci možné, abychom hospodařili v době hospodářského růstu s deficitním rozpočtem, jak to vidíme dneska. To znamená, začněme plnit domácí úkoly, začněme hospodařit s přebytky, abychom mohli si vytvářet vnitřní nástroje pro to, abychom v eurozóně mohli mít nějakou základní hospodářskou politiku a buďme ve střehu. To bezpečnostní prostředí se vyvinulo za posledních 10 let tak, že vlastně tehdejší strategové si to ani neuměli představit. Buďme na to připraveni, může to být opravdu v našem společném zájmu a pak bych ideologii dal stranou a mluvil o politice. Euro může být záchranným kruhem pro celou velkou část Evropské unie a pak je naším zájmem, abychom byli uvnitř.